jsou tady nové věci Violeta, jsme v jiném pokoji, že pravím. A vidíte, že tam mám já penu, poličku a Segra má na druhé straně. A ještě uděláme takový room tour, bude to rozdělený asi na 2 díly, nebo i na 3, já nevím. Spíš na 2. A teda já začnu, co mám tady, a mám toho fakt málo, takže takovouhle gumičku a takovou modrou. Dala jsem to teda k Violetě, protože tady je fialová a tady je modrá. Ještě s tomu vůbec Dostala jsem to od někoho. Od Janči. Ale nevím, kolik to stojí. Od Janči. Od Janči, ale nevím kolik to stojí. A nevím, to nedáváš do Violetě, ne? Ne. Potom tady mám takový polštář Violety, je to z druhé série, kupovali jsme to v Polsku. Stalo 80 korun. Jo, je tady Music Já když jste chtěli celý polštář, tak jste za ním museli dělat 80 korun. A vlastně to byl kuličkový. A tady je zase Violety sluchátky a je tady Love Music a tady je taky Love Music, tady dole. Love Music. A vlastně tahle se mi líbí víc než tahle. A máme teda 2, že Segra má taky takovej, se nám líbil jenom tenhle z Polska. Jo, to bylo ještě z Polska. Takže takovejhle a takovejhle. To asi bude všechno a zajdeme na tu moji poličku. Takže nebudem to sestřihávat, protože nevíme jak na notebooku. A jinak to sestřihávat umíme, ale na notebooku ne. Takže já to nevím. Takže začneme tady, co tady mám, když nějaký přívěšky Violety. Dala jsem to k Violetě. Třeba jsem udělala takový fialovo-růžový. Takže to jsem dala k Violetě. Fialovo-černý jsem dala k Violetě. A potom tady je z toho minulého časopisu takový klíček. Teďka, potom tam mám ostatní šperky, ale to už nepatří k Violetě. A teď jdu tam, takže... Jo, a ještě bych si chtěla omluvit, že tady teď bude mluvit jenom sestra, že se budu mluvit ty svý půlce. Já si to sem hodím. Vždycky kousek, jinak jsem něco sem nevleze. Takže já tady mám takovejhle kupovala jsem to u Vietnamce. Stálo to 18 $. Aha. Dala jsem to k Violetě, protože to je fialový. A hezky to bylo. A já si to nemůžu, že jsem tu svou voňavku nechala v táty. Jsem si chtěla obalit Violetu. Potom tady to, růžové a fialové. To mám z papírnictví. Stálo to tam 30 $. Potom tu mám takový řeben, co jsem si dělala. Jsem kus z toho, Druhé série. Co? Druhé série. No, z druhé série, ale je to balicího papíru. Takže jsem to takhle dala. Ano. Balící papíry máme na Segry straně, máme 3 teda. Potom tady mám takovej fialový, teda píše, protože jsem do toho dala růžovou tušku. Takže už to píše. Potom tady mám takovejhle z časopisu Violety. Je už to starý. Potom tady mám takovéhle pucle. Je to teda z první a je to 160. Jo a ten časopis, ne, toho jsme kupovali v Hradci v rodince a stálo to asi 6 korun nebo kolik. Fakt to bylo levný, protože to nepsalo. Tohle jsme kupovali v Tesku, jsem se kupovala za své peníze a to stálo nějak do 150 korun. 100 něco. 120. Vím, že 100 něco. 120. Na Violetu máme tu docela dobrou paměť. A teď tady máme, takovýhle záložka, budu to mít na knížku, je to z druhé
Zase balící papír je tam. Balící papíru. Takže. Potom tady mám takovéhle I love Violeta a tady je Leon. Prostě jsem to někdy dělala. Potom tady mám takovéhle z album, co si vytiskla a prostě toho tady vystřihnu tu Vio a dám tu na tyčku a tady to Violeta si vystřihnu, dám to na tyčku. Ano. Potom jsem si dělala, byl to Segry nápad tohle. No i tam to byl můj Tady nápad, to. i tam to. Tady to. A tady to. Mě napadla i ta záložka. Potom tady mám Hodně věcí mě napadlo. spítí. No. Tady to z časopisů, to k tomu patří ten klíček a já o ten co v tom mám. Tužka z časopisů. Tohle k tužce, ale to vám řeknu potom. Tohle to k tomu. Balicímu papíru. Jo. A tohle to je z tohohle trička. Tomu. A ještě tady byly takovýhle ty. A to mám teda z těchto kytíček. Mám teda jenom jedno a Segra má druhou tu. Máme dvě, každá je jiná. A vlastně jsme si to takhle otevřeli. A jestli budu teď úplně tady to kytička. A prostě k tomu byl jeden takový přívěšek. Tenhle ten byl třeba k téhle flašce a tenhle ten už mám dlouho. Potom k tomu byly tyhle samolepky, jedna. A potom nějaký teda prstínek a tenhle je fakt nejnovější. Takže to bylo tohle a myslím, že tohle k tomu, takhle a tyhle ty věci byly v jiném pítičku. Jo, ale jedna pítička tam vyhodila mamča. Jo. Máme toho ještě hodně, takže já to teda tady. Jo, asi to se trochu pospíší, protože už je 6 hodin. Tady mám tohle, to už jsem vám ukazovala na tom prvním videu. Potom tady mám sešity a úkolníček. Úkolníček jsem teda neukazovala, prostě je to z druhé a prostě tady je z druhé a tady je rozvrch a tady je rozvrch a tady je na sebe tak. Potom tyhle ty 4 sešity už znáte od prvního videa. A ještě tady mám to, jak měla Štefánka, ale já to mám linkovaný. Prostě má tady tajemství. Jo, a prostě. A tady takhle. Potom tu mám takovýhle deníček, co jsem si vyráběla. Tady je zase samolepka a tady je zase tohle. Spítička. A prostě je tady napsaný Tomás a tak, a Leon, a Napo, a Violeta a Udno. Ano. Prostě takhle k tomu a takhle to vypadá zezadu. Takže to. Potom jsem si dělala jako můj druhý deník je tohle. Chybí to k tomu. Jo, tohle. A prostě tady je černá a tady je zase bílá a černá. A budu si sem psát hudby. Já i prý tam budu psát hudby. Jo, když já neumím angličtinu. Teď jdeme nahoru. Chceš to v češtině? Jo, nahoru. Prostě nahoru dám. Dělala jsem si takovouhle šperkovnici, provizorní, takže tam jsou ty, je to z krabice.
tam krabice a balící papír. Dáváš to vlastně stojí to. No, z termosky to mám. Potom mám takový malinký, to je zase taková malinká šperkovnice. Tam mám i baterku. Tam mám i baterku. Ty voňavky. Jo. Tam mám i tu baterku, to nevím, kde jsem vzala. Potom tady mám takovéhle desky. To jsem si dělala vlastními ruky. Segry to byl nápad, že si uděláme takový. A prostě já jsem si do toho dala to Disney Violeta a Music Love. Že Disney Violeta a miluju hudbu. Je to teda s tímhle, i ten deník je s tímhle. Takže takhle. Potom mám zase takhle časopisu a prostě návrhářství. A poslední velká taška, co Segra má taky. Tu tašku. Koláli jsme tady pepku. Jo. Jo, ty časánky ne. Jo, tohle 20 u Vietnamce. Zapomínáme cenu. Ten sešit dráčíku. 22. Ten úkolníček v papírnictví za 20. 15. 90. Ne. Jo, 19 vlastně. Jo, 19, vlastně ne 90. No a já tady prostě mám takhle to. Časopisy. A vypadá to teda takhle. Je tady zase takhle, takhle. A takhle. Je to ze druhé série. Ano. A tady nějaký minus 5. Je to miluji hudbu. A potom teda mám takový ostřížek, co bylo na toho. A časopisy, to máme. Máme teda všechny dohromady, protože tady ten skoro nový, ten předposlední, teďka jsou ty gumičky. Tady to je zase Segry, tady to je tamten a tady tohle. A k tomuto... A tady to není tamten, ale je to můj. Ty tam. No. K tomuto byl teda tahle sada. A byl tam takovýhle časopis, ale ten se mi ztratil. A prostě jsme mohli mít i tohle, ale to se mi líbilo. Potom tam byl takovejhle, k tomu byly ty jelení luje, Segra má jeden a časopis byl k tomu. No, Já mám tam. Jo, časopis to není, takže k tomu byl časopis. Dobře. Tady by měl být někde ukázaný. Není tady, tak to není. Tak není. No tak ve dvojce už není ukázaný, ani ve trojce. Ale já mám byl vystavený na tom a já mám. Jo, a prostě takový. Jo, bylo tam napsané vždycky zdraví, že? A potom máme takovýhle časopisy, k tomu byla je tohle. No. A tady je chorče. A prostě teďka jsou ty gumičky, ale ty se nebudu kupovat a příštím díle je takový boček. Tohle je Segry, protože tam byl takovýhle plagát. Ještě byl tady plagát. Jo, takový plagát, ale jenom jedna stránka. A tady má CES a Kontinental a to je šáfmaní jako Jordan Portve. A tohle teda já v tom nemám plagát, protože já ho mám vystavený. Já ho mám tam u stolu, mám ho vystavený, protože když se kouknu, tak by měl být tady ten časopis. A už to není, teda plagát už to není. Takže tenhle. A to z mé půlky bude všechno. Teďka vám si, no. To bude všechno. To bude všechno z tohoto videu. Takže zatím čau.